litera skripta manet, že taky jsme to se podle té jeho dobré rady zařídili. Čili od té doby jsme psali ty, podávali ty zprávy písemně. Když se na to dneska dívám zpětně, tak si říkám, že jsme byli napůl blázni, napůl naivkové, no a teď by ještě zbývala další půlka, ta už tady není žádná. Čili já myslím fantastové, protože když jsme si v Tokiu sedli po vzájemné poradě a říkali jsme, ta hlavní příčina toho japonského neuvěřitelného úspěchu ekonomického je to, že nemá armádu. Američané rozumně, tak jak to udělali v Německu po válce, zakázali Japonsku jakoukoliv armádu. Pochopitelně, že? To byl geniální tah. A ti Japonci co udělali? Ty ušetřené miliardy všecky vrazili do průzkumu, do výzkumu, do nákupu patentů. Skoupili nejaktuálnější patenty ze všech odvětví a vylepšili si je. To byl ten fištron. Na tom není nic tajného. Tak jsme říkali, když to může dělat Japonci, co kdybychom navrhli naší stranovládě, abychom taky odzbrojili. No, byl oheň na střeše. Co si to dovoluje ten Hanzelka se Zikmundem? Co Varšavský pakt? Odzbrojit Československo? No, co to je? Vlastně byla to zvláštní zpráva, měla být tajná, ale dostala se na veřejnost díky tomu, že vy jste poskytli rozhovor panu Miroslavu Galuškovi, který vyšel v Kulturní tvorbě a vzbudil nebývalý ohlas, pokud vím. Ano, bylo to, já si pamatuju to datum, až to bylo přesně den před mými narozeninami ve 64. roce. Tím, že jsme se s Miroslavem Galuškou, který byl šéfredaktorem Kulturní tvorby, velice dobře důvěrně znali. On to byl, který přišel za námi a říkal, Mirku, Jirko, já vám poskytnu celou první a poslední stránku pro speciální interview. Dal tomu název Japonsko očima Z plus H. My jsme tedy jeli, to možná je zapotřebí říct, celou Asii jsme jeli pod firmou Z plus A, ne H plus Z. Chcete vědět proč? No, protože první jste jeli pod H plus Z. Ano, první bylo H plus Z a tehdy, když jsme se vyšel nějak, než jsme odjížděli na tu asijskou cestu, tak vyšel, říkali tomu modrý slovník spisovatelů, měl takovou modrý přebal. A teď jsme v tom zalistovali a tam bylo heslo Hanzelka, tak tam byl takový krátký odstavec, ještě jsme nebyli příliš známí, že? Pak jsme zalistovali a pod značkou Z bylo Vis Hanzelka. Takže Jirka to byl, který se naštval a říkal, tak Mirku, a teďka na druhé cestě řekl doslova, teď jim zamotáme šišku těm editorům. Jedeme na druhou cestu, jedeme pod obrácenou firmou Z plus H. Miroslav Galuška říkal, tak uděláme speciální interview. A pak už jenom znám dozvuky z toho, několikery dozvuky. Po letech se mě ozval jeden do té doby neznámý, říkal, pane Zikmunde, představte si, já jsem tou dobou byl ve druhém semestru na medicíně. A teď jsme šli do trafiky s klukama a najednou vidíme na dvou stránkách, my jsme to hltali, říkali jsme se, to je snad začátek nějaký kontrarevoluce toto. To není možné, že takhle otevřeně, že někdo může psát o Japonsku. My jsme koupili skoro celou trafiku, protože pro všechny kolegy jsme si to potom porozdávali. A skutečně pak jsme se dozvěděli, že to číslo zmizelo snad během hodiny, bylo vyprodáno ve všech pražských a jiných trafikách. Že? Takže bylo to asi dost jaksi pozoruhodné. Taky jaksi dozvuky nenechali na sebe dlouho čekat. Miroslava Galušku si pozvali hned za den, za dva
na ústřední výbor, aby vysvětlili, jak je to možné, že takhle otevřeně poskytne těmhletěm dvěma interview. A za další dva nebo tři dny si nás pozval kdo jiný než pan, nebo soudruh, tehdy soudruh, že jo, ministr zahraničí věcí Václav David do Černína. A byl oheň na střeše. Pustil na nás habaďůru. Soudruzi, jak si to dovolujete psát takhle otevřeně věci od toho, aby se československá veřejnost dozvěděla pravdu, od toho tam máme velvyslanectví. Jsme říkali, ale vy ty zprávy nepublikujete na rozdíl od nás. A potom Jirka si dodal odvahu, říkal, soudruhu ministře, ale na rozdíl od toho, co vy dostáváte informace, tak to jsou vaši zaměstnanci a ty nemůžou psát jinak, než jak vy si přejete. A teď, co se stalo zajímavé, asi rok předtím jsme, to je taková ta souhra náhod, která odpovídá mé definici života. Život je přesný součet náhod. To byla taková první naše kratička zastávka, tuším ještě z Indie, kdy jsme se vrátili na 14 dnů, abychom udělali střih filmu, aby se dostali televizní záběry co nejdřív do kin. Co čert nechtěl, přistávali jsme na tom starém ruzínském letišti, které je dneska vyhraženo, nebo pak bylo, já nevím, jestli ještě dodnes, pro zahraniční delegace. A my vystupujeme z toho letadla a proti nám kráčel tentýž pan ministr s jakousi delegací a tak považoval za nezbytné, aby nás navzájem představil a pravil. To jsou moji nejlevnější velvyslanci. Já je neplatím. A když jsme pak seděli o ten rok později, po této události s Miroslavem Galuškou, tam u něho na Zaminy, v Černinu, tak jsme mu to připomněli. A to byl obrat. Najednou jakoby zvadl, stichl. A když jsme potom vycházeli ven, tak ti jeho náměstci říkali, tak potutelně říkali, to jste mu to dali. To jste mu to dali. My jsme u toho museli mlčet, pak jste měli absolutně pravdu. A teď ještě bych navázal na druhé dozvuky. Toto bylo na to v tom Černínu. Je. Pak jsme se dozvěděli, že šéfredaktor Rudého práva jménem Oldřich Švestka, ještě si to pamatuju, to dnes, se náramně rozčílil, podobně jako ten David. A říkal, toto není možné, musíme ty Hanzelkovi a Zikmundovi lži vyvrátit. A víte, co udělal? Poslal do Japonska svého redaktora, aby nás usvědčil ze lží. A povedlo se? Povedlo se to jenom, že já jsem si to dozvěděl až o mnoho let později. Psal se rok 1991, čili rok po sametové revoluci. Já jsem najednou dostal jakési takové pěkné pozvání, že bych mohl jako jeden asi ze 4-5členné delegace se podívat do Tokia. Jirka v té době už na tom nebyl zdravotně dobře, takže tento odmítl. Já jsem toho rád využil a podíval jsem se vlastně po 28 letech znovu do Tokia, do Japonska. A jaké bylo? Bylo to úžasné, já jsem Japonsko nepoznal. A na rozdíl od toho 63. roku, kde ti Japonci byli velice obezřetní, pač nezapomeňte, jednak požáry, ale zemětřesení. A tak oni potom začali stavět domy, a to už jsem říkal, je to možné, tak jsem tady po těch 28 letech mrakodrapy. Já si říkal, no tak ty si říkají o to, aby když se to zatřepe, tak se to bude kácet jeden na druhý. Pozor, oni dělali to takové hloubky, železobetonové skelety, já nevím, asi
do 20 metrů do hloubky úžasné, všechno zabetonovali perfektně a nikdy nebyly ty mrakodrapy, aby byl jeden těsně vedle druhého. Měli takové, kdybych tomu řekl, dilatační spáry, ale já nevím, několika metrové, nebo řekněme 2-3 metrové. Takže když se to potom začalo kývat, tak ten jeden mrakodrap neporazil druhý, jako kůželky. A potkal jste tam i někoho známého? Z 63. roku? Ano, potkal, až byl členem té naší, a už se vracím. Tam jel s námi, teď se doufám, nebude na mě zlobit, že prozradím jeho jméno, ale je všechno v nejlepším, žádná pomluva. Jmenoval se Marcel Brožík. A ten se mě teprve tam v Japonsku svěřil, když jsme tak couvali po tom městě a po různých pozváních, že to byl právě on, kterého v tom 63. soudruh Oldřich Švestka, šéfredaktor Rudého práva, poslal, aby usvědčil tyhle ty dva ze lži. A říkal, já to odskákal. Šel jsem po vašich stopách a viděl jsem, že všechno, co v tom interview s panem Galuškou bylo, bylo pravdivé. Vrátil jsem se, říkal soudruhu šéfredaktore, já nemám co psát. A dostal jsem padák. Takže, jak vidíte, ta spravedlnost funguje. A v 91. roce potkal jste i Nobiho? Ano, to je dobrá otázka. Nobuyuki Honna byl mezi tím, ten mě přijal. Já jsem tady bydlel v jakémsi, až jsme tam byli hosté, tak jsme bydleli v nádherném, přepichovém, moderním hotelu s veškerým komfortem. A já jsem naopak Nobiho tam pozval a přišel vznešený pan profesor a byl to pořád ten jeho úsměv, takový ten chlapecký, ale už to byl prostě důstojný pan profesor. Říkal mě nicméně pořád Mirek. Já mu říkal Nobi. A bylo to takové, až bych řekl, dojemné, krásné setkání, když jsem si uvědomil, že díky jemu jsme vlastně poznali Japonsko a teď křížek místo filmové čáry, o kterém jsme nemohli nic napsat. Všechny ty hory poznatků, těch poznámek, vy to máte u vás v archivu, ty pořadeče, kde jsme měli rozstříděné materiály, že? Do toho vletěl 68. rok, bratrská pomoc, na 20 let útlum, z osobností se staly neosoby a o Japonsku, kromě zvláštní zprávy, jsme nemohli napsat ani řádku. A to je to, co mě dodnes velice mrzí. Když jsem si potom tím, jak si s Jirkou jsem se vrátil zpátky, říkal, povídej, jak to tam v tom Japonsku vypadá. Říkal, Jirko, mě líto toho vynaloženého času. My jsme poznali Japonsko jako málo kdo jiný. Od toho jihu, od Kjušu až po to Hokkaido. Křížem krážem byli jsme v japonských Alpách. Viděli jsme vesničky, viděli jsme úžasné technické stavby, hydroelektrárny zatesané do japonských Alp. Unikátní stavby, že? A nic o tom nemůžeme napsat. Tak jsme si oba dva povzdechli a říkali jsme, Brežněvě děkujeme. Děkuji.